Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je poslankyně za SPD a volební lídr kandidátky tohoto hnutí v Karlovarském kraji, paní Karla Maříková. Paní Maříková, já vám přeji dobrý večer a vítejte u nás na Svobodném rádiu. Krásný večer. Protože vím, že jste ve zdravotním výboru, tak by mě zajímalo, co všechno se chystá teď v tom covidovém šílenství, nebo co už dneska probíhá, protože už máme 9. s těmi dětmi v té škole. Platí pořád to, co vyhrožovali koncem prázdnin, že budou segregovat děti a že budou ty neočkované muset být v rouškách a nesmějí se najíst se společně s těma, nesmějí zpívat a tak dále. Jak to tedy vypadá? Jak to všechno dopadlo? Tak probíhá samozřejmě to slibované testování, nebo proběhlo. Ukázalo se, že asi z 1 000 000 otestovaných dětí bylo pozitivních 111. Nemám přesná čísla, kolik nás to stálo, ale třeba na tom konci školního roku stálo vytrasování toho jednoho pozitivního žáka 600 000 korun. Protože samozřejmě to, že byl ten žák otestován antigenním testem a byl třeba pozitivní, ještě neznamenalo, že skutečně pozitivní bude. Musel proběhnout pak u takového žáka ještě otestování PCR testem, protože antigenní testy jsou určeny především pro příznakové jedince, jak uvádí jak výrobci, tak odborníci. A samozřejmě děti bývají velmi často spíše bezpříznakovými nosiči. A tak, jak může být falešně pozitivní ten antigenní test, tak samozřejmě může být i falešně negativní. Takže to, že nám třeba u 111 dětí ukázalo, že byly pozitivní ty testy, tak stejně tak mohly být u mnoho žáků falešně negativních. Takže za mě je takovéto testování naprosto zbytečné, stojí zbytečné peníze. Už jsme protestovali miliardy korun, které mohly jít na léčbu skutečně nemocných lidí a my tady testujeme zdravé děti a zdravé lidi. To je právě jak to, já se ještě vrátím k té vaší otázce, pardon. Ano. Je to tak, že samozřejmě pokud ten žák, očkovat se může až od vyššího věku, takže pokud ten žák nebude se, nebo rodiče nebudou chtít, aby dítě bylo otestované, tak samozřejmě musí být v té třídě s rouškou. Bylo pak doporučení, pokud to prostory té školy dovolí, aby samozřejmě třeba probíhalo to stravování v nějakých oddělených prostorech, ale tady bych poukázala na to, že to je jenom doporučení samozřejmě ministerstva zdravotnictví a ve finále pak to rozhodnutí bude na řediteli školy, takže pokud by rodiče podávali pak příslušné nějaké žaloby na to, že jejich dítě je segregované a musí se třeba stravovat v jiném prostoru, tak by ta zodpovědnost šla za tím ředitelem té školy, nikoliv za ministerstvem zdravotnictví, protože toto pouze doporučilo. Není to žádné nařízení. Takže ze strany ministerstva zdravotnictví je tohleto taková podpásovka na ředitele škol. No ano, to je teda podpásovka. Na druhou stranu, kdyby to ty ředitele neakceptovali, tak by zase mohli ministerstvo zdravotnictví se domluvit s ministerstvem školství a zase by nemají to jednoduchý. Ale paní poslankyně, řekněte mi jednu věc. Já to taky četl, že bylo z toho zhruba 1 000 000 pozitivně testovaných 111 dětí. Nikde jsem se ale nedočetl, kolik z těch 111 dětí skutečně onemocnilo covidem? Tak problém je, že my tady v České republice, asi jak vy i naznačujete, my tady zjišťujeme pouze pozitivitu. A pozitivita, a jedno, jestli to je dítěte nebo dospělého člověka na koronavirus, ještě neznamená, že je ten dotyčný infekční, to je jedna věc. A další věc je, že my tady vlastně nezjišťujeme to, jestli ten člověk je nemocný, jestli má příznaky. My zjišťujeme pořád jenom, jestli je pozitivní. A to není ten ukazatel, který by měl být pro nějaká opatření. To, od čeho by se ty opatření měly odvíjet, je, kolik máme skutečně nemocných lidí a kolik jich je v nemocnici ve vážném stavu, jak se nám zaplňují ty lůžka, protože samozřejmě, pokud se nám budou zaplňovat lůžka v nemocnicích, tak pak bude asi nezbytné nějaká opatření přijmout, abychom mohli poskytovat zdravotní péči i jiným pacientům a nedopadli jsme, jak třeba na jaře, kdy došlo k zanedbání jiných onemocnění a dokonce i primární péče. Ale to, že tady testujeme, máme pouze pozitivní, to nic neznamená. No právě, já jsem se ani nikde v žádných, ten nemám teďka na mysli jenom děti, ale i vůbec i u dospělých, se nikde nedozvěděl, kolik vlastně lidí zemřelo
přímo díky tomu covidu. Četl jsem o jeden případ, to byl nějaký ten taxikář, jeden z prvních, který na to nezemřel, ale byl ve velmi těžkém stavu. A potom umírali lidi, kteří byli třeba jinak nemocní a díky tomu covidu stejně jako na chřipku umírali. Protože byl covid rozšířenější, no tak umíralo víc lidí. Ale nikde jsem se proč se nedělají statistiky, aby bylo jasné? Ta statistika se nevedla samozřejmě už od samého začátku. No, nevedla. A to, když umírali lidé s covidem, tak se zahrnovalo prostě do statistiky, že umírají na covid. No. To je ten asi největší problém těch čísel. Dnes byla pak vytvořena nějaká komise, asi pár měsíců zpátky, kde se zpětně z chorobopisů zjišťovalo, kolik těch lidí zemřelo skutečně na covid. Jak se vyjádřila i řada členů na zdravotním výboru, ono zpětně zjišťovat toto z chorobopisů, to je tak jako, není to úplně přesné číslo, odhaduje se, že to byla teda asi polovina. Hmm. Ale každopádně i u toho taxikáře, který teda naštěstí z toho vyváznul, ač si prošel velmi vážným stavem, tak si musíme uvědomit, že říká se takové, že zdravý člověk je jen špatně vyšetřený. Každý člověk má nějakou predispozici, nějaké onemocnění, nemusí o tom třeba ani vědět. A samozřejmě to se zohledňuje i do toho, jaký bude mít průběh té nemoci. Já bych tady jen uvedla třeba za příklad, že 5% populace má lajdenskou mutaci, což je vyšší srážlivost krve. Lidé o tom běžně ani nevědí. Pokud to neproděláte emboli, nebo někdo ve vaší rodině, nebo v nejhorším případě nezemřel na emboli, tak se ani nezjišťuje, jestli takovou predispozici máte v rodině, jestli ji disponujete. A pokud ten člověk to neví, a eventuálně by třeba chytnul covid, ale může se to vzniknout i na základě třeba očkování, tak se může stát, že dostane právě třeba emboli a může zemřít. A tohle to se tam už nezohledňuje, jestli ten člověk je to třeba polymorbidní pacient, nebo jestli má nějakou vrozenou vadu predispozici a ta samozřejmě ten jeho stav v rámci toho onemocnění může zhoršit. A myslím si, že jako zpětně toto zjišťovat z chorobopisu je hodně zkreslené, pokud tehdejší ministr zdravotnictví, epidemiolog, že ten Primula zakázal tehdy pitvat, takže dneska už asi těžko budeme prokazovat, kolik lidí skutečně umřelo na covid a kolik s covidem. Já znám ze svého okolí tři konkrétní lidi, kterým zemřeli příbuzní na úplně jinou nemoc. Byli to staří příbuzní, maminky, babičky, ale při podepisování úmrtního listu jim říkali, helejte, my tam napíšeme covid, protože vy dostanete víc peněz na pohřebným. A takové to případy osobně znám tři, tak nevím, kolik jich je, ale řekněte mi, nedá se něco s tímto dělat, aby se tam nepsali na všechno covid? Já vím, že ty nemocnice měly při té loňské vlně měli mnohonásobně vyšší peníze na lůžko na jibce s covidem a bez covidu a vím také od lidí, kteří tam pracovali na těch jibkách a jejich příbuzných, kteří mi to potom sdělili, že tam byli lidé, kteří tam na těch jibkách být ani nemuseli, jenom proto, aby ta nemocnice dostávala ty vysoké dávky od pojišťoven peněz. Nedá se s tímhletím něco ve sněmovně dělat, aby se tohle to nedělo? Tak je pravda, že samozřejmě ty lůžka by měly větší příplatek, pokud tam ležel pacient covid pozitivní, co si myslím, že to úplně tak jako pokřivilo i ten, když to řeknu v uvozovkách, trh a bylo samozřejmě pro nemocnice motivační, aby takové pacienty měly, protože na nich získali více peněz. Netroufnu si říct, jestli to byli i pacienti, kteří leželi na jednotkách intenzivní péče, protože tam si myslím, vzhledem k tomu, protože těch lůžek není tolik, si myslím, že tam zase takovýto pacienti nebyli zbytečně, jednalo se spíše o standardní oddělení. Problém také samozřejmě bylo, že na těchto lůžkách leželi a tvrdí se, že až z poloviny pacienti, kteří vůbec v nemocnici být nemuseli, byli to většinou pacienti z různých sociálních zařízení, ale protože jen byli pozitivní a samozřejmě v tom sociálním zařízení kvůli své pozitivitě nemohli být, tak byli často umísťovány do nemocnic. Byli to i někteří pacienti, kdy média je natolik vystrašila právě spíš té starší generace, že nebudou lůžka, že chtěli už preventivně, ať byli pozitivní a neodpovídalo tomu
tomu ten stav, tak chtěli být v nemocnici. Hmm. Takže myslím si, že vůbec celkově ty příplatky za covid lůžka pokřivily celkově ten trh v těch nemocnicích nebo těch lůžek, že možná kdyby toto nebylo, tak by situace byla naprosto jiná. Další věc, která teďka docela zajímá lidi, včetně mě. Před časem měla být očkovaná dcera pana premiéra Babiše Vivien a on ohlásil do tisku, že jí to lékaři nedoporučili, to očkování tím Pfizerem, ani tu první dávku, protože má hodně vysoký počet protilátek, takže by to očkování mohlo uškodit. Na druhou stranu potom pan premiér řekl, že do konce srpna se rozhodne, zdali po vzoru třeba Rakouska nebudou uznávané certifikáty opravdu z těch odborných laboratoří, kteří na to mají papíry a nebudou jako bezkonfliktní v podstatě uznávání lidé s vysokým počtem protilátek proti covidu, protože ty laboratoře dělají přímo proti covidu, aspoň tak to mám já napsaný na tom certifikátu, na tom papíru. A přesto, že tohle to prohlásil o své dceři, tak přesto nakonec na nátlak zřejmě nějakých těch lobbystických skupin, nebo neumím si to vysvětlit, stejně toto neuznali. Takže proč lidé, kteří prodělali covid a čím těžší, tím mají vyšší počet protilátek, proč nemají stejná práva jako lidé, kteří se nechali dvakrát opíchat Pfizerem? Navíc tyhle ty lidé s těmi protilátkami ten covid neby neměli dostat a neměli by být infekční, což nelze říct o těch očkovaných, jak to vidíme teď v Izraeli. Tak co s tím dělat, paní doktor, paní poslankyně? Takže to, že stát neuznává protilátky a to, že to je diskriminační, k tomu se vyjádřil i nejvyšší správní soud, ale vy mi tak trošku nahráváte, protože včera jsme měli zdravotní výbor a zrovna toto téma protilátek tam bylo otevřeno. Paní náměstkyně, teď se omlouvám, vypadlo mi jméno, která má na starosti zdravotní péči, se tam vyjadřovala, že protilátky neznamenají imunitu a podobně. A právě tam padl i ten, a zrovna z mé strany, ten argument, že pan premiér se vyjádřil veřejně v tisku, že jeho dcera nebude na doporučení samozřejmě lékařů, se nenechá zatím očkovat, protože má vysokou hladinu protilátek. Paní náměstkyně byla tak zoufalá, že odpověděla, že nemůže za to, že někdo tady šíří dezinformace, že si necháte udělat protilátky, takže že jste imunní. Takže myslím, že to bylo teda docela vtipný, že vlastně nepřímo řekla, že pan premiér šíří tady dezinformace. Jinak s těmi protilátkami, já si myslím, že ministerstvo si velmi naběhlo, argumentuje teď tím, že lidé si to nechávají dělat, protože je na to velká reklama. Já jsem tam paní náměstkyni vysvětlovala, že to je tím, že samozřejmě vláda požaduje prokazování bez infekčnosti těch lidí a ať na jednu stranu třeba to může být skupina lidí, které se nechtějí očkovat a je jedno z jakého důvodu, anebo prostě mají opravdu vysoké protilátky a bojí se nechat na doporučení odborníků, kteří se tak vyjádřili, že to je skutečně kontraindikace, bojí se nechat očkovat. Tak ministerstvo na toto nechce slyšet, ať i na straně těch, co chtějí se prokazovat protilátkami, stojí nejvyšší správní soud, ale tady vidíme už opakovaně, že prostě ministerstvo zdravotnictví ignoruje to rozhodnutí nejvyššího správního soudu a dělá si naprosto, co chce. Já jsem před několika měsíci v rámci ústních interpelací dokonce interpelovala ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha, kdo je zodpovědný za vydávání těch nezákonných opatření. On slíbil, že udělá audit, to se také stalo. Na tom včerejším výboru jsem se ho dotazovala, jestli výsledky toho auditu, jak nám slíbil, zveřejní. A pan ministr najednou otočil a řekl, že ten audit je interní, takže asi jako nemá v plánu nic zveřejňovat. V tom případě, pokud tomu tak je, tak chce evidentně něco tajit a pak samozřejmě za tím pochybením prostě přebírá odpovědnost on. A viděli jsme třeba
ještě jeho předchůdce ministra Arenbergera, že oni jsou si vědomi toho, že vydávají nezákonná opatření a z jeho slov dokonce v České televizi padlo, že akorát čekají, až to nejvyšší správní soud shodí. V takovém případě samozřejmě ministr je úředník a dopouští se zneužití úřední pravomoci, což je trestný čin. A myslím si, že pokud ta představitel vlády takto jedná, tak by měl stanout před soudem a měl by být zodpovědný za ty svá rozhodnutí. No tak ono, kde není žalobce, není soudce, tak mě by zajímalo, já nemám ty informace, jestli na ně někdo nepodal trestní oznámení, protože já vím už od dvou výnosech nejvyššího správního soudu, že neoprávněně byli diskriminováni lidé, kteří prokazatelně měli certifikovaný doklad o vysokém počtu protilátek. Takže já mám informaci, že na ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha padlo několik trestních oznámení. Nemám samozřejmě přehled, v jaké fázi je to trestní řízení. Nevím, jak je to třeba na ministra zdravotnictví bývalého Arenbergera, ale nějaká ty trestní oznámení, co vím, skutečně byla podaná. No jenom, že otázka, jestli vůbec bude vyšetřován, protože podle zákona o policii je jenom na vyšetřovateli, který dostane ten případ, to trestní oznámení na stůl, tak je jenom na něm, aby posoudil, zdali to postoupí teda k šetření, anebo zdali to hodí pod stůl. Tak tady asi si dokážu představit, když samozřejmě se to nějakým způsobem nehne ani v případě podání trestního oznámení a samozřejmě nejvyšší správní soud jediné, co může říct, že opatření je nezákonná a ministerstvo zdravotnictví si vydá znova to samé opatření, tak pak tady asi jediné, čeho se bude moc jakýkoliv občan domoct, že povede prostě civilní žalobu. Ano, žalobu. Jo, nebo na občanů. To je asi jediná možnost. To, protože je to pravda, je civilní žaloby, protože ty trestní oznámení těch je tolik, že ta policie běžně hází pod stůl, že to by se zbláznili. Dneska podává trestní oznámení každý na každýho a několik. Ale na druhou stranu zase vysvětlete mi ještě jednu věc, jak je možné, že já jsem se vždycky domníval, že jestliže je někdo odsouzen k podmínce, a v té době odkladu toho trestu, tedy té podmínky, spáchá další trestný čin, lhostejno jaký, tak potom jde automaticky do vězení. To jsem se domníval, že to tak je, ale teďka na starostovi Prahy Řeporie vidím, že to tak není. Nemáte o tom trochu větší povědomí, jak to s tím vlastně vůbec je? Tak já jsem se domnívala to samé, co vy, ale jak vidíme, tak možná, že kdyby to bylo tak my dva, tak bychom do vězení šli. No. Možná, že v případě pana starosty Novotného platí něco jiného, ale nejsem právník ani soudce, takže vám skutečně neřeknu, z jakého důvodu, ač byl znovu odsouzen, běhá pořád po svobodě, jestli teda to třeba není, že nenabylo to ještě, já nevím, pravomoci, ten rozsudek, těžko říct, nevidím do toho, neřeknu vám konkrétně, z jakého důvodu to je. Tak a další tedy velký problém. Pan ministr Vojtěch už jako naznačuje a někteří novináři a publicisti tomu hodně napomáhají, že by se mělo to očkování nařídit povinné. To znamená, nezáleží na tom, jestli máš protilátky, nemáš protilátky, zkrátka každý se musí nechat očkovat. A hotovo. Myslíte si, že by na tohleto, čím dál tím víc se o tom hovoří, že by na tohleto měli, jak se to říká krásně, český gebíry? Tak já musím říct, že dobrovolnost očkování vychází z Ústavy České republiky a z Mezinárodní úmluvy o právech a biomedicíně. Dalším faktorem musíme brát, že vakcína je jenom podmínečně schválená a nejsou kompletní klinické zkoušky hotové, neznáme dlouhodobé vedlejší účinky. To prostě žádnými penězi neurychlíte, prostě časy koupit nedá. Už jenom z toho důvodu to očkování by mělo být dobrovolné a bezpodmínečné.
Co se týká celkové té dobrovolnosti, dneska je hodně diskutována, že by bylo povinné určité skupiny osob, které jsou důležité pro chod státu. Já si pamatuju, a nevím, jestli to byl 2010, 2013 teďka rok, když se řešil virus H1N1, řešilo se právě povinnost očkování u osob důležitých pro chod státu. Tehdy se poslanci, kteří byli z řad lékařů, proti tomu velmi bouřili, řekli, že zaplatí radši pokutu, než aby se nechali povinně očkovat. Vyjadřovala se k tomu taky paní doktorka Císařová z Univerzity Karlovy, která tam má v gesci trestní právo. Vyjadřila se v tom smyslu, že právě na základě mezinárodní úmluvy o právech a biomedicíně nelze nutit lidi k tomu, aby se nechali očkovat proti své vůli, a pokud by jim ústavní soud nedal za pravdu, tak se můžou obrátit k soudnímu dvoru. Je jedno, jestli to je teda H1N1 virus, nebo je to virus COVID-19. Takže z tohoto plyne ta dobrovolnost. Já jsem určitě proto, aby to bylo dobrovolné a bezpodmínečné ze všech těch důvodů, který jsem řekla. Nicméně vláda by asi podle zákona mohla využít, že by to bylo očkování jako mimořádné. Otázka je, jak by to u ústavního soudu, po případě u toho soudního dvoru, pokud by ústavní soud žalobci nedal za pravdu, jakým způsobem by to dopadlo. Já si myslím, že dokud teda nemáme kompletní klinické zkoušky, zvlášť u mRNA vakcíny nevíme, jaký to bude mít dlouhodobý dopad, tak určitě není na místě žádnou skupinu obyvatel nutit k tomu, aby se nechali proti své vůli očkovat. Už tady ale máme spoustu firem, které pod ztrátou zaměstnání nutějí zaměstnance, aby se očkovali, aby byly takzvaně z obliga ty firmy, a aby ukazovali, že jsou i na žedou s proudem z všeobecného mínění. A ti lidé, pokud by se odmítli očkovat, tak přijdou o práci. A není to jenom ve firmách státních, je to i v soukromých. A dokonce znám případ, že byla propuštěna učitelka ve školství, ze školy, jenom proto, že odmítala se očkovat s tím, že má dost protilátek. Takže to je ekonomický v podstatě tlak, který nemusí ani vláda vyhlásit, ale všichni tihleti, já tomu říkám covid sektáři, si to donutí právě tou ztrátou zaměstnání, ale ty by měli mít, podle mého názoru, ti propuštění lidé by měli mít právní ochranu státu. Tak, samozřejmě ani žádný zaměstnavatel nemá právo toto vyžadovat a už vůbec ne jakéhokoliv zaměstnance propustit za to, že se nenechá očkovat. Pokud by ho k tomu vyzval samozřejmě písemně s tím, že jinak bude ukončen jeho pracovní poměr, tak by takovému člověku doporučila, aby se obrátil na advokáta. V případě, že už byl propuštěn a skutečně v té výpovědi jako důvod je, že se nenechal očkovat a zaměstnavatel požadoval, aby zaměstnanec byl očkovaný, tak nezbývá nic jiného, než jít k soudu a toho zaměstnavatele zažalovat, a vůbec bych se toho nebála, protože určitě by ten zaměstnanec toto vyhrál. Samozřejmě musí být ten člověk trpělivý, protože soudy jsou u nás pomalé a určitě to sebou ponese i nějaký tlak, ale troufnu si říct, že pokud k tomuhle jednou nedojde, že skutečně teda někdo byl propuštěn a podá tu žalobu na toho zaměstnavatele, pak tady nebudeme mít žádný precedens tak, aby se tomu ostatní zaměstnavatele vyvarovali. Ale určitě bych se jako zaměstnanec bránila. Pokud by mi bylo vyhrožováno, že budu propuštěna, pokud se nenechám očkovat, tak bych určitě se obrátila na advokáta, vůbec bych se toho nebála. Pokud už k tomu propuštění došlo, tak bych taky obrátila se na advokáta a podala žalobu. Tak a teďka se podívejme, dvakrát nejvyšší správní soud dal zapravdu lidem, kteří mají certifikovaný velké množství protilátek proti covidu, proti tomu koronaviru, a nic se neděje. Je to nejvyšší správní soud České republiky, který hodnotí dodržování zákonů. A přitom se nic neděje. Oni si jedou úplně podle svýho. Už aby byly volby a aby tam byli jiní lidi. Musíme si uvědomit, že nejvyšší správní soud není tady od toho, aby trestal.
jo, aby někomu podal, dal nějaký trest za to, že vydal špatné nařízení. On ho může jedině zrušit, což udělal, jo, a dal za pravdu. A pokud by samozřejmě se chtěl ten občan domoci nějaké satisfakce, tak musí podat klasickou žalobu a ne k nejvyššímu správnímu soudu. Tady ale jenom vidíme, že opravdu, že ministerstvo zdravotnictví tady vydává nezákonná opatření a je to jaksi respektive vládě, protože to není jenom o jednom člověku, ty opatření, tak je jim to úplně jedno, že prostě, že jsou tady nějaká ústava České republiky, že jsou tady nějaké zákony. A mě i z toho včerejšího zdravotního výboru, když jsme se bavili o těch protilátkách, tak mi to tak jako přijde, že prostě teď je velký biznis roušky, respirátory a testy. A hlavně ty testy jsou už dnes, to testování je jediný prostředek vlády po tom, co nezabrali tenisky a nezabral nesoutěž o telefon, tak to je jediný prostředek k tomu, jak ty lidi donutit, aby se očkovali. Takže jim znepříjemnějí testováním samozřejmě život. Jo, takže už jenom z toho důvodu si myslím, že nechtějí prostě ustoupit a ještě nějaké prokazování protilátek vůbec brát v potaz, protože těmi testy to je jediný způsob, jak můžou dneska tu společnost ještě nějakým způsobem vydírat k tomu, aby se nechala očkovat. A dneska už vidíme třeba z Izraele, kde už chtějí dávat čtvrtou dávku očkování. Já jsem argumentovala, jak paní náměstkyně, tak panu ministrovi, když říkají, že protilátky nerovná se imunita, neberou to v potaz. A když přece u těch, co byli jako první očkovaní proti onemocnění COVID-19, tak dnes říkají, že jim klesají protilátky, proto budou muset být přeočkovány. Takže na jednu stranu se tady bere v potaz u očkovaných výše protilátek, proto jestli mají být přeočkováni nebo ne. Na druhou stranu u těch, kteří si nechají udělat sami testy na své vlastní náklady, se v potaz výše protilátek nebere jako nějaký ukazatel. Na druhou stranu vy, když proděláte a budete zaregistrovaní u lékaře, že jste covid pozitivní a proděláte ten covid, tak se v potaz to, že máte protilátky a prodělal jste nemoc, beret. Už to je samo o sobě diskriminační a jde vidět, že prostě ani i ty odpovědi náměstkyně a ministra zdravotnictví byly vidět, že ani oni nemají pádné argumenty pro ten svůj postoj. A říkám vyloženě, testování dneska je jediný jejich donucovatý prostředek pro lidi, aby se nechali očkovat. A aby naplnili to, co asi slíbili, a aby se proočkovali těch spoustu milionů vakcín, které nakoupili. Ale víte, jak probíhal ten covid, aspoň teda můžu říct vlastní zkušenosti v loni na podzim. Když ten covid člověka přepadne, tak většinou, teda aspoň takhle, u některých lidí, abych neříkal většinou, u některých lidí, to bylo těžší, tak ty nejsou schopní nějaký doktorovi. Ale když se začíná, tak se zavolá svému obvodnímu praktickému lékaři a řekne, já jsem ztratil chuť, čich, je mi hrozně blbě, kašlu. Ani sem nechoď, aby si mi tady nenakazil celou čekárnu. Takže se to léčilo po telefonu, paní poslankyně. To znamená, že tam není žádný záznam o tom, že by tam byla návštěva a že by tam se ten člověk léčil. Tak má protilátky, prodělal covid, prodělal ho doma, zaplatil si všechny léky ze svého. Tehdy ještě nebylo známo tolika o tom izoprinosinu a ivermektinu, takže se to léčilo paralenem a kapkama na kašel. A teď nemá šanci dokázat, že ten covid prodělal, kromě toho, že má ten certifikát. A to je přesně paradox všech paradoxů, to, co jste říkala. A té vládě by to někdo tomu ministerstvu zdravotnictví měl říct, že si v podstatě jde sama proti sobě. Oni jsou si toho samozřejmě vědomi, že jdou proti sobě, proto tam neměli pádné argumenty. Na tom včerejším výboru vystoupila tam i paní doktorka, která ty testy dělá. Paní náměstkyně argumentovala, že ty testy na protilátky nejsou kvalitní, čímž paní doktorka argumentovala, že jsou to prostě řádně certifikované testy. A i z té argumentace jasně vidět, že ministerstvo prostě nemá žádnou obhajobu pro to v své rozhodnutí. Jinak, jak jste říkal, že
protože samozřejmě lidé nebyli léčeni, byli léčeni po telefonu. Já jsem zažila i takový případ, kdy pacient se indikovali po telefonu zápal plic. Tak to už bylo opravdu hodně úsměvný. Ale to byl určitě i ten důvod, proč tolik pacientů skončilo nakonec ve vážném stavu, protože je léčili po telefonu, vemte si paralelně, lezněte si do postele, ano, ano. A až se vám bude špatně dýchat, zavolejte si záchranku. Ano. To si myslím, že je pozdě, že tady právě naprosto propadla ta primární péče a lékaři, já chápu, že měli obavy, nechtěli se nakazit, ale s tím samozřejmě ta profese ve zdravotnictví je spojená, že prostě jste v kontaktu s lidmi, kteří jsou nemocní. Buď ti teda chcete vykonávat, a nebo ne, ale určitě to není o tom, že se zavřete za dveřmi a budete zvedat jenom telefony. K tomuto myslím si, že už nikdy nesmí dojít. Bohužel já jsem toto konzultovala interně tehdejším ministrem Arenbergerem a on mi sdělil, že oni opravdu nemají žádné páky k tomu, aby ty obvodní lékaře donutili, aby skutečně ordinovali fyzicky a nejen po telefonu. Oni maximálně můžou dělat nějaký metodický pokyn nebo jim to doporučit, ale jinak je nemůžou jakkoliv, čímkoliv donutit. To je to samé, jako jsou praktičtí lékaři a není jich málo, kteří odmítají právě tou nevyzkoušenou a vakcínou, mluvím o Pfizeru, očkovat. A ministerstvo si postěžovalo, že nemají žádné páky jim to nařídit. V tomto případě jsem na straně těch doktorů, protože oni těm látkám nevěří, no tak do toho nebudou píchat do lidí, že jo? Je samozřejmě na zodpovědnosti každého lékaře, jak se rozhodne, jestli očkovat bude nebo ne. Jedna věc je, že samozřejmě mnohdy lékaři si stěžují na to, že pacienti se třeba objednali na to očkování, ale pak samozřejmě pro ně bylo praktičtější do nějakého očkovacího centra a oni počítali s nějakým množstvím těch pacientů a zbyli jim tam pak třeba otevřené očkovací látky a nefunguje to tak, že je můžou předat dál. Musí se to pak likvidovat, když ty pacienti nepřijdou. Takže to je jedna věc. A samozřejmě pokud to je proti vůli toho lékaře, že tomu nevěří nebo má nějaké pochybnosti o nějakých vedlejších účincích těch vakcíny, pak on samozřejmě on má právo se rozhodnout, že očkovat nebude. Prostě je to jeho právo a pokud se pacient rozhodne, že se očkovat chce, a jeho praktický lékař zrovna neočkuje, tak takový pacient může navštívit jakékoliv očkovací centrum a může se nechat naočkovat. Myslím si, že takový nával tam zas není, aby pacienti, pokud se tak rozhodnou, že chtějí být očkovaní, že by jim to bylo znemožněno. Vím o tom, říkal to už tady Tomio Okamura, že SPD podalo 1. září, protože nemohlo to udělat dřív kvůli tomu, že to musí podávat k tomu správnímu soudu tu žalobu nebo oznámení, až když nastane ta platnost toho opatření nebo toho předpisu, právě na to nošení, celodenní nošení roušek dětí ve školách. Nevíte, jak se to, protože správní soud většinou působí rychle, nevíte, jak se to trestní oznámení nebo toto oznámení s nejvyššímu správnímu soudu, které bylo podáno 1. září, jak se to vyvíjí, jak to dopadlo? Já jsem se o tom nikdy zatím nedočet. Tak nešlo o trestní oznámení, je to žaloba k tomu nejvyššímu správnímu soudu. Samozřejmě výsledek ještě není a ono to tak většinou je, že nejvyšší správní soud rozhodne až potom, v tomto případě to bude až potom samozřejmě, co to opatření pozbyde platnosti. Jo. Ale ač to bude tak rozhodnutí je to důležité, aby ministerstvo zdravotnictví vědělo, že prostě, že to opatření je nezákonné, jakož si myslím, že tak nejvyšší správní soud ve finále rozhodne a nemělo by se samozřejmě opakovat. To, co mě mrzí, že prostě, že vláda, respektive ministerstvo zdravotnictví, když už tady rozděluje lidi na dvě kategorie, na očkované a neočkované, tak se do toho neštítí zatahovat také děti a to právě tímto testováním a že tyto se nenechají otestovat, že budou nosit roušky. Protože my dospělí si to ještě umíme nějakým způsobem vysvětlit, tam na tu vládu si třeba zanadáváme, ale to dítě to samozřejmě nepochopí, cítí se odstraněné z toho kolektivu a může si z toho samozřejmě nést nějaké trauma. Takže myslím si, že tady bylo i etické pochybení ze strany ministerstva zdravotnictví. Jdeme na další tak závažné téma. Dneska rozhodoval Senát a schválil zákon, novelu zákona číslo 359,
/1999 sbírky. A tam v tom zákoně se jedná o tom, mimo jiné, tedy to, co vzbudilo největší nevůli různých dětských organizací, a to je to, že by mohly být odebírány děti bez soudu. Bez rozhodnutí soudu, to je jedna věc. A druhá, velmi důležitá, je to ten paragraf, já teďka to tady nevidím, který dovoluje vznik soukromých neziskovek, které po vzoru norského Barnevernetu budou moci, on to tam takhle explicitně napsaný není, ale je to schovaný v tom textu, který budou tyhle ty neziskovky, a už některé kvůli tomu vznikly, odebírat ty děti a i násilím. Teďka nedávno jsme někde viděli, nevím, kde to bylo, že odebrala policie násilně osmidenní miminko z kočárku, přičemž toho otce postříkali s pepřovým sprejem do očí a matkou mrsknuli o zem. Já nevím, jestli to byli tak špatní rodiče, nebo nebyli, ale každopádně osmidenní děcko rodičům sebrat se mi zdálo podivné a to ještě nebyl v platnosti tato novela toho zákona. Tak jak na to se díváte vy? Nehovořili jste o tom na tom zdravotním výboru taky? O tom nebezpečí vzniku těch... Tady třeba vznikly ty nové, úplně nové ty neziskovky předsedkyně výboru pro práva dítě Klára Šimáčková, Laurenčíková, tam a nikde v těch poradkyních nefiguroval nebo poradcích, který u toho zákona ani jeden pracovník OSPODu, kteří už po léta nesou v první řadě vědomosti o těch dětech, tak nebavili jste se o tom, nebo jak to tam vlastně je s tímhletím, tou novelou toho zákona? Já začnu teda od samého začátku, nejdřív začnu u té kauzy, o které jste se zmiňoval, že bylo to 8měsíční miminko odebráno rodičům. Já vždycky strašně nerada se vyjadřuju, když nevím, jak ten případ je, jak je to z obou stran. Samozřejmě určitě to bylo pro ty rodiče, určitě to byl nějaký citový zásah. Na druhou stranu nemáme zase údaje, kterou měla ta sociálka, popřípadě policie. Čím se jim nechci obhajovat, a samozřejmě v tomto případě bude muset rozhodnout soud. Co se týká toho zákona, jak jste říkal, číslo 359/1999 jde o zákon o sociální právní ochraně dětí. Tady největší takovou jako nevoli vzbudil odstavec číslo, nebo paragraf 27, odstavec číslo 10. Já ho tady i přečtu, aby ho posluchači slyšeli, protože zní: osoba v evidenci zajišťuje neodkladnou péči o dítě též na žádost obecního úřadu obce s rozšířenou působností v případech podle paragrafu 15, to jsou prostě nějaké ty důvody, a to zpravidla po dobu, než rozhodne soud o návrhu obecního úřadu obce s rozšířenou působností na nařízení předběžného opatření. Tak začneme od začátku, že osoba v evidenci, to může být nějaký opatrovník, nebo jo, někdo takový, kdo může, tak, nebo pěstoun. Na základě obecního úřadu, samozřejmě může to být pro případy, třeba by bylo podezření třeba, že to dítě je týráno, tak samozřejmě nemůžeme čekat, než rozhodne soud. Ono to bylo i doposud, že třeba zasáhla sociálka a soud pak potom rozhodl teprv. Ale tady to vzniklo trošku na základě toho, že Piráti samozřejmě, a to jsme diskutovali i na tom zdravotním výboru, chtěli, aby zanikly ty kojenecké ústavy, kam se dávají ty děti do 3 let, a byla jen ta pěstounská péče. My jsme i proti tomuto pozměňovacímu návrhu hlasovali. Byli jsme proti i na tom zdravotnímu výboru docela ve velké většině, a to z toho důvodu, že samozřejmě, řekněme si na rovinu, ne všechny děti jsou umístitelné do pěstounské péče. Tak to prostě je, i když pro to dítě samozřejmě by bylo lepší, kdyby bylo u pěstounu než v kojeneckém ústavu. Ale máme tady prostě děti etnikum nebo děti různě nemocné a postižené, a ty bude velmi problematické
umisťovat pěstounů. Nehledě na to, když to budou třeba určité, třeba může to být, jo, třeba to jsou děti, které mají třeba 5 sourozenců, není tady, nebývá to tak, že by ty děti měly být rozdělovány. Naopak je lepší vždycky, když zůstanou jako sourozenci pohromadě. A pokud to dítě je třeba problematické a neustále se vrací zpátky, tak si myslím, že pro něj psychicky bude horší, že ho 5krát nějaký pěstoun vrátí, že prostě je třeba nezvladatelné, než aby bylo třeba v nějakém kojeneckém ústavu. Takže vzniklo to na základě samozřejmě tohodle, že Piráti chtěli, aby kojenecké ústavy skončily, aby byla pěstounská péče. Chápu ty obavy, jak tradiční rodiny, která s tím vyšla ven, že tady dojde k odebírání dětí, stejně tak chápu i na základě toho obavy těch občanů, protože když si to přečtete, jak je to takový neurčitý paragraf, který se dá různě ohýbat. Já si myslím, není to tam napsáno, že by docházelo k nějakému odebírání dětí, ale samozřejmě pokud ve společnosti to vzbuzuje takto velké obavy, protože samozřejmě to Norsko je v tomto případě odstrašující případ, tak si myslím, že by bylo nejlepší, kdyby ten Senát, nevím, jestli jste říkal, že Senát to dneska schválil, nevím, jestli to tento zrovna tuto část vyškrtl. Bylo by to asi nejlepší, aby to ve společnosti nevzbuzovalo takovéto obavy. Já právě nevím, já jsem se jenom dozvěděl, že to Senát schválil, ale vůbec nevím, jestli beze změny nebo s nějakými návrhy změn, u toho se dovíme později. Takže tam je další věc, paní poslankyně, čeho se ta rodina obává. Třeba tady se vemte, že byl tady kruh rodiny OPS, který byl najednou přejmenován na iniciativu Hledáme rodiče, kde je ředitelkou jakási Marie Oktábcová a ta je i místopředsedkyní Asociace Dítě a rodina, která právě hrála zásadní roli v přijímání tohoto aktuálního sněmovního tisku, teda 911, kde se mají nově sociální pracovníci mít právo odebírat dítě z rodiny bez rozhodnutí soudu. Sociální pracovníci takhle nově vzniklých těch neziskovek. Ta se přejmenovala, úředně se však přejmenovala, takže výroční zprávy jsou dostupné u tohohle toho subjektu jenom od roku 2018. To znamená, že už neobsahují údaje týkající se opakujících se cest do Norska. Takže tady opravdu je veliká obava z toho, aby tam nevzniklo něco jako tady dnes v Norsku ten Barnevernet. Další taková ta nadace J plus T, tak to je něco úplně nového, kdy tam jsou dokonce zaměstnaní v této nové nadaci lidi, kteří dřív dělali na to ministerstvu. Jo? A to je třeba je to pod souvislosti s bývalou ministryní sociálních věcí Michalou Marksovou. Takže ta v tomhle to začala dělat velkou zásluhu, teda o to má, aby to vznikalo, to je pusté, když došlo ke zrušení grantů právě z těch norských fondů, tak se museli ukázat, jako že jsou tak dobří a začali tam dělat tyhle ty neziskovky. No a mě to teda opravdu hrozně připomíná ten norský šílený Barnevernet, o kterém jsem se dozvěděl, že tam asi 20 000 případů odebírání dětí posuzoval člověk, který byl teď odsouzen na doživotí pro pedofilii. Hrozně. Tady vidíme, že návrhy Pirátů jsou návrhy neziskových organizací, oni jsou jakási jejich prodloužená ruka. Ano, v tom zákoně samozřejmě není nic o tom, že by bez soudu rozhodovali sociální pracovníci. Vždycky on může odebrat na základě nějakého podezření, ale bude muset rozhodnout soud. Ale říkám, nicméně chápu ty obavy občanů a oni by právě měli si v tuto chvíli uvědomit, že pokud by vládli Piráti, tak by pravděpodobně něčemu takovému mohlo docházet,
protože oni by samozřejmě přenášeli ty požadavky těch neziskových organizací, jak už to dělají dnes, na plénu poslanecké sněmovny a přenášeli by je do tvorby zákonů. Mm-hmm. Samozřejmě. Takže v současné době to není tak, že by mohli neziskové organizace a sociální pracovníci bez soudu absolutně rozhodnout o odebrání dítěte. Může v nějaké mimořádné situaci, pokud vznikne podezření, že dítě je třeba týráno, ale musí rozhodnout, je to jenom dočasné, musí rozhodnout samozřejmě ten soud. Jak říkám, to, že prostě mají se tady rušit kojenecké ústavy a je byla priorita, aby dítě bylo umisťováno k pěstounům i do dočasné péče, než ten soud rozhodne. To je návrh zase Pirátů, my jsme ho tehdy nepodpořili. Ať jsme podpořili, a je tedy kritika ten zákon jako celek, ale podpořili jsme ho z toho důvodu, že zase tam byly samozřejmě i dobré věci. Mrzí mě, konkrétně tam opravdu není napsáno, že by docházelo k nějakému odebírání dětí a nějakému odvážení, ale jak říkám, chápu, že ať i sama jsem si pak ten paragraf pročítala, ať není mojí odborností zrovna sociální oblast, tak na mě nabýval dojmu, že by se dal třeba někdy do budoucna ohnout. Takže určitě stojí za to, aby ho buď Senát teda zrušil a popřípadě, pokud by k tomu nedošlo, tak aby nové složení sněmovny znova tuto novelu otevřelo a ten paragraf buď konkretizovalo, anebo ho celý vyškrtlo. Já bych ještě tady řekl jednu věc, je to odstavec 3 a je tam úplně nesmysl v tomhle zákoně, jestli to tady je to vidět, že to navrhovali Piráti. Protože v paragrafu 42 odstavec 1, je to celkový bod 48, se uvádí doslova o poskytování ochrany a pomoci dítěti v zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc uzavírá dítě s osobou provozující zařízení pro děti požadující okamžitou pomoc smlouvu o poskytování ochrany a pomoci, která vyžaduje písemnou formu a obsahuje tyto náležitosti. A tam byly potom vyjmenovaný. Já si neumím, paní poslankyně, vůbec představit. Za prvé, člověk, kterému není 18 let, není plnoletý, nemá právo uzavírat jakýkoliv právní akt, pokud se nemýlím. Ale v tomto případě asi si dokážu představit, že má vždy nějakého zákonného zástupce a pokud bude to dítě odebráno rodičům, pak by takovým zástupcem podle mě byl nějaký ten sociální pracovník, předpokládám. Proč to tam není uvedené? Tady je napsáno, že děti uzavírají smlouvy s osobou provozující zařízení pro děti. Děti, že to uzavírají. Kdyby tam bylo napsáno... Nechci ten paragraf obhajovat, ale dá se asi předpokládat, že se automaticky počítá s tím, že tu máme zase jiné zákony, které konkretizují, že pokud dítě není plnoleté, tak za něj zodpovídá zákonní zástupce. A to neobhajuji to, jak je to napsané, je to strašný, ale myslím si, že proto to tam není určitě jako konkrétně uvedeno a bývá to i v jiných zákonech, protože se počítá s tím, že zase to nějak specifikuje jiný zákon. No a to jsme právě u toho, že oni potom se předpokládá, to, že kromě litery zákona je taky duch zákona, to se o něm hovoříte vy, ale potom se najdou vykukové, kteří si vymou doslova tu literu a řeknou, tady není napsaný zákonný zástupce, tady v tomhletom zákoně, v tom paragrafu je napsaný dítě a dítě nemá právo a tak dále a tak dále. No zkrátka, bylo by nejlepší, kdyby, a to byste nám mohla říct, jestli až se dostane SPD zase do sněmovny, a já věřím, že tam budete i vy, tak jestli se opravdu po volbách k tomuto zákonu vrátíte, i kdyby nebyl Senátem pozměněn. A jak říkám, nevím. Já jsem se jenom dozvěděl, že Senát to schválil, ale jestli to tam něco vyškrtl, pozměnil, nevím. Tak Senát pravděpodobně určitě to schválil, protože změnil tam něco, protože kdyby to schválil v předloženém znění sněmovny, tak už by se to nevracelo znova do poslanecké sněmovny, ale předpokládám, že tam došlo k nějakým změnám, proto to Senát vrací jako vratku a bude se hlasovat o tom návrhu Senátu s těmi jejich změnami a pokud to neprojde, tak pak se bude hlasovat
o té verzi poslanecké sněmovny. A může se klidně hypoteticky stát, že neprojde ta senátní vratka, ten návrh senátu, já nevím teďka v jaké je podobě, ale mohlo by se stát, že by se neschválila ani ten návrh pak už poslanecké sněmovny. Tak, teď jste ještě mě... tady je taková varianta, ano, že pokud by nebyla neprohlasovala se senátní vratka a pak by se hlasovalo o návrhu poslanecké sněmovny v této podobě, tak pokud by ho poslanecká sněmovna neodhlasovala ten návrh poslanecké sněmovny, tak by nebyl schválen ten zákon. Takže teď jste mě útečně uklidnila, protože vy víte, že tam je ta vratka ze senátu, to jsem taky nevěděla. To přijde. Já předpokládám, že se to ze Senátu vrátí. Že to Senát neschválil v podobě, v jaké to bylo. Jo, ale můžem pak na to kouknout, samozřejmě už asi mimo vysílání, jestli se to bude vracet. A já předpokládám, že to určitě Senát s nějakými úpravami vrátí, jako vrací většinu těch zákonů. Zákonu vrací, a to vím, je pravda. Že i ten spolek Tradiční rodina a veřejnost se obraceli právě kvůli tomuto zmíněnému paragrafu na senátory, aby tam došlo k nějaké změně. Jo. Hovořil o tom v Senátu a to mám přislíbeno od senátora Jaroslava Doubravy, který to si prostudoval, dostal taky ty materiály a on říká, že bude on jako hodně horovat pro to, aby tento bod byl vyškrtnut. Tak uvidíme, uvidíme, jak to dopadne. Jak to dopadlo. Pokud to bude jako senátní vratka, pak by to mělo přijít teďka příští úterý 14. na plénum poslanecké sněmovny a mělo by se o senátních vratkách tam hlasovat. Takže uvidíme, uvidíme, pokud se to vrátilo, v jaké to bude podobě ze Senátu. Tak já vám zavolám a zeptám jak se vás na to. Přistoupí poslanecká sněmovna. Paní poslankyně, já se potom 14. zeptám, jak to dopadlo, jo? Určitě. Tak a teďka poslední věc. Máme v podstatě měsíc před volbami a vy jste volebním lídrem, protože já totiž nesnáším slovo lídrině, jo? To není český. Takže jste volebním lídrem SPD v Karlovarském kraji. Máte to tam velmi těžké. Karlovarský kraj je nejméně lidnatý, to znamená, je tam nejméně voličů, což znamená paradoxně, že na mandát je tam potřeba vyšší procento hlasů, nežli třeba ve Středočeském nebo Moravskoslezském kraji, které jsou největší. My si všichni přejeme, takhle kdo se zabýváme tou politikou vůbec, jakoby, řekl bych podrobněji, abyste uspěla. Zeptám se vás, co proto děláte, paní poslankyně. Tak začnu od začátku. Ano, je to tak. Karlovarský kraj je co do počtu občanů nebo obyvatel nejmenší. Máme už pod 300 tisíc obyvatel. Kraj se nám vylidňuje z různých důvodů samozřejmě. Je to dáno tak, že doposud měl Karlovarský kraj 5 mandátů do poslanecké sněmovny. Netroufám si říct, jsou různé názory po schválení nového volebního zákona, jak to bude. Někteří tvrdí, že právě Karlovarský a Liberecký kraj, které jsou nejmenší kraje, budou na tom mnohem lépe. Někteří tvrdí, že naopak na tom budeme hůře, že nakonec budeme mít víc senátorů, které máme 3 za náš kraj a než nakonec můžeme mít třeba jenom 2 poslance. Těžko říct, jak to bude, ukáže to až ten volební samozřejmě výsledek a to, jak se to bude v tom druhém skrutíniu přepočítávat. Nicméně je pravdou, že procentuálně potřebujeme větší výsledek, že nám nestačí pro ten mandát 5%, jako třeba ve velkých krajích. My jsme měli necelých 13% minulé parlamentní volby. Minimum tam určitě bude těch 10% pro získání toho jednoho mandátu. To je určitě minimum. My samozřejmě chodíme pravidelně s petičními stánky v rámci předvolební kampaně. Máme petici právě pro dobrovolné očkování a uznávání protilátek, který jsem spolu s panem předsedou Tomiem Okamurou a kolegou s lídrem ze Zlínského kraje, doktorem Zlínským, jsme jako volební výbor, tady jsme jí dohromady. Takže občané můžou samozřejmě napříč celou Českou republikou tuto petici podepisovat. Budeme mít 19. září
jarmark, kde v rámci vlastně naší předvolební kampaně, protože asi občané vědí, že my jsme chceme podporovat české potraviny za férové ceny, za normální ceny. Takže jsme umožnili českým producentům a českým zemědělcům, aby v rámci našich meetingů prodávali své potraviny za ceny, za které od nich odkupují potraviny nadnárodní řetězce, aby ukázali skutečně, jaké ty ceny jsou a jaké si pak nadnárodní řetězce dávají marže. Takže 19. září v Karlových Varech před hotelem Ambassador od 12 hodin si mohou občané samozřejmě přijít nakoupit české potraviny a mohou samozřejmě přijít i na náš meeting, kde se mohou seznámit s kandidáty karlovarské kandidátky. Čeká nás samozřejmě pak i ve dvou okresních městech i SPďácký kamion. Bude to v Karlových Varech 14. od 12 hodin a pak v Chebu od, tuším, teď mi to, myslím, že od 16 hodin to bude v Chebu u stadionu. Karlových Varech to bude zase u hotelu Ambassador, kde se také občané mohou seznámit s našimi kandidáty a mohou si samozřejmě, mohou se občerstvit, budeme tam mít pivo a klobásy, takže mohou to takhle spojit i příjemně, nejenom politickou diskuzí. Takže to je takový jenom malý výčet toho, co samozřejmě připravujeme. Jinak my máme mnoho banerů v kraji, samozřejmě máme takovou klasickou, že billboardovou kampaň, vedeme kampaň na sociálních sítích, takže určitě nezahálíme. Tak to je vidět, protože je to, máte to v podstatě, Tomio, ten je úplně, už je unavený z toho, abych se, aspoň mě tak připadal chudák, a já si myslím, že to máte všichni už plné zuby, ale ono to ještě bude trvat měsíc a je to ten nejdůležitější měsíc. Tak ono je to dáno i tím, že ty volby jsou teďka, že jo, každý rok, tak si myslím, že všichni už jsou z těch volebních kampaní tak trošku jako vyčerpaní. A je to pravda, že je to ten nejdůležitější měsíc, že volby parlamentní jsou začátkem října oproti třeba těm krajským, kdy lidé ještě hezké počasí možná tolik tu kampaň ještě nesledují a jsou duchem ještě někde na letních prázdninách, ale opravdu se to blíží a chtěla bych občanům říct, že jsou to jedny z nejdůležitějších voleb a měli by určitě si pečlivě rozmyslet, koho budou volit, měli by sledovat, co politici doposud prosazovali, měli by bedlivě číst program jednotlivých politických stran, než se rozhodnou, koho budou volit, ale to nejdůležitější je, aby skutečně k těm volbám přišli, protože opravdu nestačí sedět na sociálních sítích, nebo když to takhle řeknu, v hospodě u piva, tam opravdu nic nevyřešíte. A pokud samozřejmě ten svůj hlas promarníte a nepřijdete k těm volbám, tak jak jsem říkala, v tom druhém skrutiniu se ty hlasy přepočítávají a dostávají je nakonec ty vítězné strany. Takže někdo kritizuje třeba Andreje Babiše a hnutí ANO, ale ve finále k volbám nepřišel a ten jeho hlas dostalo právě třeba vítězné hnutí ANO. Takže asi ta největší zodpovědnost je přijít k volbám a dobře si promyslet, koho budu volit a opravdu číst také ten program. Není to jenom o tom, o líbivých slovech, jak kdo mluví, anebo jak se mi líbí. Já bych ještě dodal k tomu, co jste řekla, že by měli lidé taky dávat velmi bedlivý pozor, nejenom na stranu nebo hnutí, které chtějí volit, ale na všechny politiky, co říkali před minulými volbami a co dělali. Protože to vidíme úplně flagrantně třeba na Pirátech, kteří říkali, pusťte nás, na ně, my jim ukážeme, tak lidi pustili je a podívejte se, jak vypadá Praha pod vedením Piráta Satana Hřiba. Tak já si myslím, že naopak ta lidé vidí, a je to takový odstrašující případ, ta Praha, jak by vypadala Česká republika pod vedením Pirátů. A není to jenom Praha, samozřejmě máme třeba tady Mariánské Lázně, které vedou Piráti a lidé si taky stěžují. Tak samozřejmě pak je důležité, aby lidi přišli k těm volbám a volili jinak, nevolili právě je a měli by se z těch chyb poučit. Tak a já, paní poslankyně, úplně na závěr, protože budu mít za chviličku přestávku, tak bych chtěl říct, že máme tady volebního lídra, ženu, poslankyni Karlu Maříkovou, takže
První písnička naší přestávky bude hymna SPD od Petra Koláře. A vy, vážení přátelé, můžete na paní poslankyni Karlu Maříkovou psát SMSky na dotazy nebo s připomínkami na telefon 731 720 756, což je známé číslo do studia Beta, a odčtot na 9 i přímo do vysílání volat. Paní poslankyně, já se budu těšit ve čtvrt na 9 opět naslyšenou. Zatím naslyšenou. Máme po přestávce a já volám paní poslankyni Karlu Maříkovou, slyšíme se. Slyšíme se, ještě jednou krásný večer. Taky, dobrý večer i vám, vážení přátelé. A já jenom upozorňuji, že můžete i volat do přímo do vysílání. Mám tady první dotaz. Dobrý večer. Paní poslankyně, jak se vy osobně díváte na to, že primátor Hřib poskytl tlumočníkům v uvozovkách z Afghánistánu pražské obecní byty. Přitom pro vlastní lidi byty nejsou. Tak já si myslím, že ptá se posluchač Martin. Aha, tak víme, že to byl aspoň už. Že dotyčný si zároveň i sám odpověděl. Začnu od začátku. My SPD jsme proti přijímání byli tlumočníků z Afghánistánu. Myslím si, že zástupci vojáci Češi tam byli dost dlouho v tom Afghánistánu, aby si vychovali své vlastní tlumočníky. Oni za to byli velmi dobře a zaplaceni. Jinak těch, co mi je samozřejmě líto, je převážně žen a dětí, protože samozřejmě pod teroristickou organizací Taliban budou trpět nejvíce. Oni od mužů bych očekávala, že se za svou zemi postaví a budou za ní bojovat. Ale přímo k té otázce. Určitě ostudou, že primátor Hřib nemá byty pro vlastní občany a tady se snaží zalíbit a nabízí byty afgánským tlumočníkům a jejich rodinám. Co byste řekla na to, kdyby někdo navrhl panu primátorovi, ať si je veme k sobě někoho taky? Oni všichni, totiž tyhleti sluníčkáři a tyhleti vítači, tak všichni by rozdávali ubytování těm migrantům bůh ví kde, ale já jsem neslyšel ani jednoho z těchto politiků a aktivistů a sluníčkářů. Dobře, tak já si ho vemu domů. Ptali se jednou, to ještě byl jaksi fit, pan ex-ministr zahraničí Karel Schwarzenberg, proč si neveme někoho z těch migrantů, když je tak obhajuje, k sobě na Orlík, anebo do toho svého sídla tady u Karlštejna. A on řekl, no, že ono by to nešlo, protože oni by se chudáci nevyspali, že hodně chrápe. Tak co byste na to řekla? Tak já si myslím, že všichni ti, co prosazují, že bychom si sem, ať to jsou tlumočníci z Afghánistánu nebo jakékoliv migranti jiné kultury, tak by si je měli vzít k sobě domů. Co se týká tlumočníků, tak já si myslím, že samozřejmě za jejich práci, jak jsem říkala, nejenže dostali zaplaceno, ale pokud jsme jim skutečně chtěli pomoct, tak jsme jim měli zajistit azyl v nějaké kulturně blízké zemi. Každopádně oni, když takovouto práci vykonávali, tak určitě museli počítat s tím, že jednou ta spolupráce skončí. Ze slov pana arabisty Pelikána dokonce vzešlo, že oni pracovali samozřejmě třeba i pro obě strany a my ani pořádně nevíme, koho si sem bereme. Takže jedna věc je pomoc a druhá věc je, aby jsme tou svou pomocí neohrožovali naše vlastní občany. Ale jak říkám, pokud jsme jim skutečně chtěli pomoct, myslím si, že i pro ně by bylo jednodušší, aby ten azyl měli v jejich kulturně blízké zemi, kde se nemusí učit žádný jiný jazyk, bude jim kulturně blízká a budou si muset moc žít podle svých vlastních představ. Další dotaz od posluchačky Jany. Dobrý večer. Paní Maříková, jste z Karlovarského kraje. Co říkáte tomu, že Karlovy Vary jsou v podstatě městem, kde už Čecha neuvidíš?
Tak to už není v současné době pravda díky vládním opatřením souvisejících s pandemím COVID-19 a vůbec nejenom asi opatřením v České republice, ale napříč světem. Takže nejen v Karlových Varech, ale celém Karlovarské kraji, protože světové lázně jsou sice Karlovy Vary, ale máme tady třeba lázně Jáchymov, Mariánské lázně a tak dále. Takže dnes je tady těch zahraničních turistů minimálně a máme tady převážně české turisty. Určitě jsme za to rádi, že se nám Češi vrátili do našich světových lázní, nicméně musím říci, že Češi bohužel nemají ani tolik dovolené a ani finančně bohužel nepokryjí takovou nabídku těch lázeňských služeb, kterou v kraji máme. A určitě to do budoucna nebude stačit a bude nutné, aby nejen vláda ve spolupráci s vedením kraje určitě se poohlídla a začala lovit ve vodách trošku jiných možná, než jsme byli zaměřený převážně nyní na ten východ. A nebylo to jen ta pandemie koronaviru, která to zkomplikovala, ale víme třeba kauza Vrbětice, která určitě turismus právě třeba z Ruska také nás částečně poškodila. Takže nyní bude záležet na tom, jak se k tomu politici postaví a zda budou schopni přivést do našich světových lázní takové turisty, kteří se k nám budou opakovaně vracet. A určitě budeme rádi, když to budou i ty Češi a najdou kouzlo českých lázních a i té české krajiny a nejen Karlovarského kraje. Ale kolikrát bylo ostudou, že Čech měl projet půlku světa a neznal pomalu zeměpis České republiky, takže pokud Češi budou chtít objevovat krásy Karlovarského kraje, my budeme jenom rádi, když nám zavítají. Já bych se zeptal teďka odsud ze studia, když jste říkala o těch různých lázních, které tam, jich je tam hodně, nepatří do Karlovarského kraje taky lázně Kinžvart? Ano, patří. Jak na tom jsou teďka? Já jsem totiž jako malý dítě byl v lázní Kinžvart v Ozdravovně. To mi bylo asi 7 let, takže už je to teda drahně let. Jak jsou na tom teďka? Fungujou nebo jsou zrušený lázně Kinžvart? Lázně Kinžvart pořád samozřejmě fungují, protože mnoho těch lázní samozřejmě vlastní soukromí vlastníci, a to je třeba v Karlových Varech, v Jáchymově, všude. Dneska je to převážně o tom soukromém sektoru. Jestli tam funguje ozdravovna pro děti, teď vám přímo neřeknu, přiznám se, že nevím, ale lázně Kinžvart jako takové fungují. Já jsem se obával, aby to nedopadlo jako s dalšími takovými podobnými zařízeními, které se v podstatě po 90. roce úplně zrušily a bylo jich dost. No, většinu těch zařízení totiž převzali soukromí vlastníci, kteří ty lázeňské domy zrekonstruovali, přivedli sem tu zahraniční klientelu a teda částečně teda vystrnadila ty Čechy, ale já bych řekla, že spíš vystrnadili ty ceny, které byly značně přemrštěné a nejenom těch lázeňských, nejenom těch, co se týká těch lázeňských služeb, ale i služeb na to navázaných. Takže to se samozřejmě nyní muselo hodně změnit, protože jak ceny těch lázeňských pobytů a procedur musely být přijatelné pro tu českou klientelu, ale zjistili to samozřejmě i podnikatelé, živnostníci, kteří měli ty služby na to lázeňství a ten cestovní ruch navázané, že musí mít ceny, které budou přijatelné pro toho českého turistu. Nicméně a i tak samozřejmě ty vládní opatření související s pandemí koronaviru, když to tak řeknu, mnoho těch živnostníků a podnikatelů pohřbilo. Některé ty lázně otevřou třeba až příští rok samozřejmě, některé otevřely, klientelu mají, některé samozřejmě ty lázeňské domy jsou na prodej. Otázka od Františka. Dobrý večer, mám dvě otázky. Jste očkovaná proti covidu, v případě ano, čím? A druhá otázka, prodělala jste covid?
František Tak, ze západních já Čech. už jsem na tu otázku několikrát odpovídala, nicméně to zopakuji. Já očkovaná proti covidu nejsem, ani jsem covid teda neprodělala, nebo nevím o tom, že jsem ho prodělala, ani jsem si nenechávala dělat protilátky. Ten důvod, proč očkovaná nejsem, je z několika důvodů. Jedním je, že samozřejmě asi jako velká část veřejnosti má obavy z těch očkovacích látek, tak mám i já, protože prostě nejsou na trhu dlouho, nejsou prověřené, nejsou známy jejich dlouhodobé vedlejší účinky těch vakcín. Odrazuje mě také to, že samozřejmě jde o vakcínu na respirační onemocnění, takže tady se dá samozřejmě předpokládat jako u chřipky, aby byla účinná, pokud teda projde všemi klinickými zkouškami, že je bezpečná, tak se stejně bude muset přeočkovávat a určitě já jsem se třeba nenechávala očkovat ani proti chřipce, takže se nechci nechávat ani proti covidu, jinak já nejsem a priori proti očkování, to základní očkování mám. A tím dalším důvodem, že já mám leidenskou mutaci, jak jsem tady zmiňovala, mají 5% populace, což je vyšší srážlivost krve. A tak samozřejmě, tak jako samotný koronavirus může ten život zkomplikovat jako i jiným občanům, kteří jsou nositeli této mutace a mají riziko, že dostanou třeba emboli, tak samozřejmě to riziko nese i ta vakcína. Já si říkám, proč jít těm problémům nebo smrti naproti. Přesně tak. Máme tady telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se. Tady Gebora ze Slezska. Dneska se konečně dovolal. Spělo paní Maříková. Zdravím, perfektní pořad. A chtěl jsem se zeptat, kdyby to náhodou nedopadlo, že SPD bude mít vliv na vládu, jestli jsou nějakou alternativu, že budou bojovat za ty protikovidové opatření i potom, jestli jsou odhodlaní potom obojovat i po volbách, jakože budou za ty... Kdyby byli v opozici, ano, ano, ano. A nebyl by v opozici. Takže děkuji, perfektně, super jste všichni, jako i pan Kapala, vše paní Fanříková taky, sympatická, a loučím se a budu poslouchat v radiu tady. Děkujeme. Dneska na nohu. Tak já děkuji za ten dotaz. Určitě pokud bychom neměli vliv na vládu a zůstali jsme v opozici, tak bychom určitě chtěli být konstruktivní opozici a nejenom tam sedět. A co se týká těch vládních opatření související s koronavirem, tak určitě i nadále budeme bojovat za to, aby byly dodržovány ústavní práva občanům, aby vláda svými opatřeními nepošlapávala, aby ty opatření, pokud budou nezbytně nutná, byly lokální a určitě nesouhlasíme s plošnými opatřeními. Další dotaz. Dobrý večer. Mohla byste nám říci, když jste členkou zdravotního výboru sněmovny, jestli se počítá vůbec s tím, že tady u nás jednou to šílenství covidové skončí, ptá se posluchač Milan. Tak já samozřejmě nevím, co stojí úplně za tím covidovým šílenstvím, jestli se předpokládá, že skončí. Nabývá to na mě takového dojmu, že asi ne. A samozřejmě, dokud na tom bude pořád někdo vydělávat, ať to budou farmaceutické firmy z prodeje svých vakcín, ať to budou výrobci respirátorů a roušek nebo výrobci testů, tak samozřejmě to tu situaci bude určitě protahovat. Ale hodně bude záležet taky na samotných občanech, jak dlouho toto budou vládě tolerovat. Čím dál více se setkávám s občany, kteří nenosí, a to tím nechci nikoho samozřejmě nadbádat, kteří nenosí třeba roušky, respirátory v obchodech, protože soud, vyšší správní soud opakovaně toto opatření zrušil. Takže je vidět, že lidé jsou s tím přístupem vlády nespokojení. Mohli jsme vidět nyní na Mezinárodním festivalu v Karlových Varech, že dokonce své vlastní opatření nedodržoval ani ministr zdravotnictví, který se obhajuje s tím, že konzumoval, proto neměl roušky. Škola na několika fotografiích je viděn, že že nedrží ani žádnou skleničku, bez roušky a bez respirátoru. Takže vláda sama ukazuje, že káže vodu a pije víno, a myslím si, že občané už to pochopili. A já věřím, že lidé jsou natolik zodpovědní, že pokud budou nemocní, tak zůstanou doma, nebo pokud se sami budou cítit ohroženi, tak bez jakéhokoliv opatření si prostě vemou roušku nebo respirátor, nikdo je k tomu nemusí nutit. Bylo to jasně vidět ze začátku loni na jaře, kdy nebyly roušky, začala ta první vlna. A lidé si začali šít roušky a poskytovali to i dalším. Žena taky šila roušky, protože nebyly.
No a, já jsem taky šila rožky. No jistě, takže tady lidi byli zodpovědní, ale když vidí tohleto chování, no tak si říkají proč. Mám tady ale další dotaz, co na to říkáte. Lázně Jáchymov má arabský investor, má 100% akcií. Bylo to uvedeno v Právu 28.8. Zdravím srdečně, Pavel od Řáholce. Ano, je to tak, vlastně Jáchymov koupil investor z Arabských Emirátů. Mě trošku mrzí, že si to rozprodáváme, to, co je ryze české. Lázně Jáchymov jsou první světové radonové lázně, na to bych chtěla upozornit. Samozřejmě ale byl soukromý vlastník a on se mohl rozhodnout, komu si to prodá, toto nešlo žádným způsobem ovlivnit. Nicméně, jak říkám, mrzí mě, že ani v řadách českých podnikatelů, protože to jsou prosperující lázně, ač je taky určitě zasáhly ty opatření související s pandemií koronaviru, protože také byly zaměřené částečně na zahraniční turisty, a to ač z východu Ruska a v těch proruských zemí, z Německa, ale měli i velkou část české, nebo mají pořád české klientely. Tak zde vždycky byla klientela z arabských zemí, třeba právě z Emirátů, Kuvajtu, Kataru, ale i z Egypta, která jsem na začátku vždycky léta přijížděla a byla tady do konce léta. Takže tyto lázně jsou na tuto klientelu přes léto zvyklí. Nicméně mě mrzí, že samozřejmě už nejsou v českých rukách a jsou v rukách zahraničních bez ohledu na to, že je to vlastní z Arabských Emirátů. Teď akorát uvidíme, jakým směrem se to bude odvíjet, jestli ten ráz těch lázní zůstane zachován, včetně té klientely, která sem jezdila, nebo bude více se specializovat na ten arabský trh. Já to tak úplně jako nepředpokládám, protože já jsem v těch lázních pracovala, přece jenom se nachází v té hornatější části oblasti, kde ta zima není úplně příjemná, třeba oproti Teplicím, takže už v těch dobách ta arabská klientela tyto lázně vyhledávala opravdu od toho teplejšího jara do konce léta, maximálně do poloviny toho podzimu, a pak už, co se týká klimaticky, to prostředí pro ní nebylo úplně příjemné. Takže já věřím, že se na tom souboru těch klientů, kteří lázně Jáchymov navštěvovali, nic nezmění, že se budou dál jezdit Češi a třeba tak se k nám vrátí Rusové a budou jezdit znovu třeba i německá klientela. Další dotaz. Dobrý večer. Paní poslankyně, byla jste někde na dovolené a pokud ano, jaké problémy jste při cestování měla? Ptá se posluchačka Hana. Tak vzhledem k tomu, že máme nejdůležitější volby, tak já jsem na dovolené nebyla. Nicméně v dobách koronaviru od začátku té pandemie jsem měla možnost několikrát vycestovat v rámci toho, že jsem předsedkyně OBSE a jezdili jsme monitorovat volby do světa. Měla jsem tedy možnost v té době letět do Ameriky, ale byli jsme i na východě. A v té době se všichni báli cestovat, nejenže se nakazí, a samozřejmě se báli těch opatření. I pro nás to bylo poprvé, takže museli jsme podstoupit, že jsme si udělali, tady nechali udělat PCR test, protože mnoho těch zemí, nejenže tehdy nebylo očkování, ale mnoho těch zemí i dnes požaduje těch východních, aby lidé byli prokazovali se negativním PCR testem bez ohledu na to, že jsou očkovaní, protože pak po nějaké době i někteří kolegové byli očkovaní a stejně byl po nich požadován negativní PCR test. Takže než jsme odcestovali, museli jsme podstoupit PCR test, kde jsme se museli na letišti prokázat, že jsme negativní při vstupu do té země. Když jsme ji opouštěli, tak jsme předtím si museli nechat také udělat negativní test, aby jsme se prokázali zase v České republice. A pak jsme si museli další test nechat udělat tady v Čechách. Ještě jsme museli vyplnit příjezdový formulář, pokud jsme přilítávali sem do České republiky, a aby jsme se samozřejmě hlásili, že jsme konkrétní zemi navštívili. Tam se já, co říkáte tomu, ty jste mi připomněla tu, nebo spíš přivedla na tuto otázku, co říkáte tomu, že naši lidé, kteří jedou do zahraničí třeba autem, tak musí po návratu
pod trestem veliký pokuty asi 20 tisíc korun vyplňovat všelijaký ty formuláře. A co je zajímavé, mám případy, je tam se uvádí, že to platí pro cesty do zahraničí delší než 12 hodin. Ale co říkáte na to, paní poslankyně, že se lidi jezdějí tady z příhraničních oblastí do Polska nakupovat a jsou tam třeba 4-5 hodin, to znamená nepřekročí tu 12-hodinovou lhůtu a přesto po návratu jim na mobily chodí výhružné telefony, že nevyplnili nebo zprávy, že nevyplnili předepsaný ten formulář. Tak příjezdové formuláře se samozřejmě vyplňují od začátku těch dob i my jsme ho museli vyplnit, jde vyplnit na internetu a pak je po vás požadován, pokud přijíždíte ze země, kde musíte si udělat test, abyste pak ten test odeslali na příslušnou hygienu. Ale to slouží k tomu, aby ten člověk byl monitorován, že navštívil nějakou tu zemi. Já jsem byla velkým kritikem toho, že na jednu stranu buzerujeme lidi tady, když navštívili bezpečnou zemi a přiletěli sem na letiště do Prahy a na druhou stranu, když přiletěli k našim sousedům na mezinárodní letiště do Německa, do Rakouska nebo do Polska a jezdili třeba do mnohem rizikovějších destinací, tak se tomuhle martýriu vlastně naprosto vyhli. A co se týká těch SMSek, tak nejhorší na tom je, že ty SMSky chodí i mým tady známým a mé rodině, kde my jsme že samozřejmě v pohraní. Máme to kousek hranicím a žádné hranice nepřekročily. Chodím ty SMSky, že překročily hranice, aby vyplnili si příjezdový formulář. A to je vina samozřejmě operátora, protože to je zakládáno na to, že ten operátor snímá samozřejmě nějaký váš pohyb, kde se nacházíte a na základě toho odcházejí pak ty SMSky. Další dotaz. Dobrý večer. Paní Maříková, víme o tom, že vás policie obvinila z toho, že jste napsala na Facebook, že migranti jsou invazivní druh, přičemž se tady zakazují invazivní neevropské druhy rostlin. Víme o tom, že vás sněmovna nevydala. Ale moje otázka zní, byla jste ještě předtím, než rozhodla sněmovna, u nějakého výslechu a jak se eventuálně k vám policie chovala? Tak já to vysvětlím úplně od začátku. Já jsem samozřejmě napsala na Facebook, protože jsem i členka výboru pro životní prostředí a zrovna v té době se probíral rozšíření seznamu nepůvodních druhů rostlin a zvířat. Tak mě strašně přišlo takovým paradoxem, že řešíme nepůvodní invazivní druhy zvířat a na druhou stranu sem tady chceme vítat lidi, kteří nejsou nám kulturně nějak blízcí. Tak jsem se samozřejmě nad tímto paradoxem Evropské unie chtěla pozastavit. Nicméně ten můj výrok se nelíbil místostarostovi obce Lokte na Karlovarsku, panu Hadravovi, a podal na mě trestní oznámení. Já jsem samozřejmě musela jít podat vysvětlení na policii a šla jsem tam teda ho podat v dobré víře, protože já jsem nevyzývala k žádnému násilí, ani jsem nechtěla nikomu vraždit. Nicméně teda když jsem si pak pročítala některé ty informace, tak policie země a samozřejmě i ministerstvo vnitra, které mě dalo do zpráv o extremistů, země udělalo snad nejnebezpečnějšího člověka, jsem měla v tu chvíli pocit v České republice, co se kolem toho dělo. Takže samozřejmě jsem si prošla v rámci toho trestního řízení výslechem. Jak se k vám chovali? Tak samozřejmě policisté umí být profesionálové, ať o vás myslí cokoliv, tak se chovají takovým způsobem, aby z vás dostali různé informace, ale pak realita samozřejmě toho, co o vás do toho spisu v tom napíšou, třeba neodpovídá tomu, jak se k vám chovali. Takže já musím říct, že se chovali jinak, než pak bylo třeba v té zprávě. Tak, to je nejdůležitější informace, kterou jste řekla. Že se chovali jinak, než jako bylo ve zprávě. To znamená, že pokud vy byste se teď nedostala, já to nepředpokládám, protože vy jste jedna z nejvíce viditelných žen ve sněmovně spolu s vaší kolegyní Luckou Šafránkovou, tak by vás policie okamžitě zase
začala vyslýchat a začala vás stíhat. Je to tak, nebo je to promlčené? Tak, promlčené to určitě není a ač ten mandát obhájím, tak policie může znova požádat poslaneckou sněmovnu o mé vydání k trestnímu stíhání. Pokud buď tak učiní, nebo ne, to už je na policii. Pokud ten mandát neobhájím, tak znovu policie se může rozhodnout, jestli to trestní stíhání zahájí, anebo ho nezahájí. Pokud by ho zahájila, tak samozřejmě mě čeká další výslech, na základě kterého se musí pak státní zástupce rozhodnout, jestli má dostatek důkazů pro to, aby ten případ šel k soudu. Víte, co bych vám tomu ještě řekl? Určitě znáte vyjádření, není to tak dlouho, bývalého, už teď bývalého člena ODS a radního v Jílovém, pana Langa, který o prezidentu republiky prohlásil, že by se měla jako každá svině podříznout, pustit mu krev a udělat z toho nějaký prasečí guláš, nebo já nevím, co tam psal. Pustit mu tak krev. Tak ono nejde jenom o ten výrok zrovna tento, ale v souvislosti třeba právě s islámem padlo několik politických výroků. Byla ta starostka ODS, teď nevím, z jaké to bylo části Prahy, která přirovnala muslimy tehdy k jezinkám a byl to politik ČSSD, který je přirovnal ke slimákům. Ani v žádnom z těchto případů teda policie nikoho z nich nestíhala. Vím, že ten můj výrok neúplně doslovní napsal třeba novinář je X Doležal a nebo ho řekl profesor Šesták. Takže já předpokládám, pokud bych měla být trestně stíhaná, tak tyto osoby už dávno měly být stíhané za tu dobu přede mnou, pokud ten výrok je samozřejmě hoden trestného činu. To znamená, že pana starostu z Lokte jste asi něčím pořádně naštvala, nekandidoval on taky do parlamentu a náhodou se tam nedostal? Pan starosta kdysi kandidoval do Senátu, ale ještě před volbami to vzdal. Takže odtamtud asi fouká vítr. Máme tady... Možná, že jo, těžko říct, my se osobně neznáme a mě vždycky mrzí, když politici se navzájem udávají, protože právě oni by měli být schopni se veřejně konfrontovat a on měl tu možnost mě vyzvat a říct Maříková, jak si to myslela, mně se to proto a proto nelíbí a nemyslím si, že je na místě, abychom na sebe podávali trestní oznámení a udávali se a pak se někde schovávali v koutě. Jo, tak to mi nepřijde hodno na politika, na člověka, který má zastupovat občany. Naopak si myslím, že to je právě taková vizitka pro občany, že takový člověk už by neměl být asi ani znovu volen, když nemá dostatek odvahy k nějaké konfrontaci, aby veřejně vystoupil. Je to tak, protože mě píšou lidi různí taky takové svinstva a dokonce jsem tady měl jednoho hosta, který nejenom mě urážel, ale urážel naše posluchače a jeho známý a můj dobrý kamarád řekl, no, kdyby seděl vedle tebe, byl to po Skypeu, kdyby seděl vedle tebe ve studiu, tak by si to nedovolil. Právě je proto... To, mnohdy to tak je, že ano, že tuška a papír kolikrát říká, anebo člověk není úplně napřímo, snese všechno a lidé strašně hlavně podléhají emocím. Ale v tomto si myslím, že to není ani tak podlehnutí emocím, protože mám informace, že pana místostarostu to tížilo natolik, že dokonce policie opakovaně vyzývala, aby konala. Ještě mě zajímalo, za jakou stranu kandidoval. A nebyla to strana, bylo to nějaké uskupení a teď myslím, že to je nějaké místní uskupení Lopata. No, a je tam momentálně, pokud jsou samozřejmě občané z Karlovarska a znají ten Loket, tak vědí, že to tam je uskupení dohromady právě s Piráty. Takže Pirátům právě toto udávání není cizí, já se nechci zastávat Andreje Babiše, ale víme, že jsou to právě oni, kteří chodí a udávají ho v Evropské unii. Víte, já se nepatřím k obdivovatelům, už to už vůbec ne. Já jsem tady už v roce, jakmile ohlásil vstup do politiky, tak jsem v rádiu v roce 2014 udělal pořad z odtajněných materiálů BIS, protože už to uplynulo to doba toho utajování, jak se Andrej Babiš dostal ke svým miliardám. A nebylo to příjemné čtení, všechno jsem to tady udělal. Nicméně jsem se dozvěděl teď, že ze svého, a překvapilo mě to mile,
ze svého poslal, aniž by to kdekoliv prezentoval v tisku, těm obcím, které po tornádu postihla ta blesková povodeň tady na Žatecku někde, nebo kde to bylo, 700 tisíc korun. A nikde tak se myslím, to ne... že tak je to správné, protože ostuda, když politik na nějaké neštěstí parazituje. Takže pokud chce pomoct, tak má pomoc a určitě to nemá využívat nějaké své reklamní kampani. Já bych se to nedozvěděl, ale oni to proflákli starostové z těch obcí. On o tom nikde nehovořil. Tak říkám, že ne všechno, co se na Andreje Babiše hází, takže je pravda. Ale jinak říkám, já bych s ním radši na kafe nešel. Já bych s ním na kafe šla, ale neobchodovala bych s ním. Tak já lidi, které nemusím, tak tém, za prvé neumím tykat, i když mi to říkají. A za druhý, já teda chodím na kafe jenom s lidmi, kterých si vážím. Ale na druhou stranu je to premiér a pokud jako politik chcete něco prosadit, chcete se o něčem bavit, co se vám třeba nelíbí, tak musíte komunikovat i s těmi politiky, kteří se vám třeba nelíbí a jsou třeba i z opačného politického spektra. A to často bývá vyčítáno politikům, že vidí, že proti sobě vystupují a pak se spolu normálně baví, ale ono to tak je. Jako jednotlivec neprosadíte nikdy nic. Jako politická strana byste musel mít nadpoloviční většinu, abyste něco prosadil. Takže pak musíte komunikovat samozřejmě i s těmi jinými politiky, protože potřebujete podporu pro ty svoje zákony a pro ty svoje návrhy. Takže je to stejně jako v práci a doma, kdy se mnohdy neshodnete třeba politicky a máte různé názory a v té politice prosazujete svůj program třeba jiný a máte jiný názor, ale neznamená to, že se spolu přestanete úplně bavit. No já naštěstí už nejsem politik. Už to mám za 16 let za sebou. A co jsem byl v zastupitelstvu a přesně dávám vám za pravdu, tam jsme se museli domluvit. Já už jsem dneska nezávislý, takže já si opravdu mohu vybírat, s kým na to kafe půjdu a s kým ne. Víte, to je taky, ono se říká, že stáří není dobré. Na tohle to je, protože starší člověk už nemá žádné ambice, už všechno, co chtěl, tak si vybudoval. A pokud je čím je člověk starší, tím je skromnější, protože mu ty životní nároky ubývají. A tak má totiž velkou výsadu říkat a dělat jenom to, co chce. To určitě ano, ale já si myslím, že je dobré vždycky si vyslechnout i ten opačný názor, protože jen díky diskuzi může vzniknout nějaký konsens, jo, když ti lidi a i ty politici nepovedou tu diskuzi a budou se vyhýbat tomu jinému názoru, tak vlastně nikdy k ničemu nedojdem. Vždycky to bude takové přepolování, rozdělení té společnosti na dvě strany. A já jsem toho názoru, že lidé by měli, i když mají opačné názory, měli by se naučit o nich spolu diskutovat a ne spolu bojovat. Politice to platí stoprocentně. Tak další dotaz tady. Dobrý večer do studia. Celou dobu roušku nenosím, ani v práci, pouze do obchodu a tak dále. Dnes jsem byl v Globusu nakupovat. Kolem mne prošlo pár statečných lidí bez roušky, jiní s rouškou pod nosem a zaměstnanci v koutě sundavali roušky, aby se nadechli. Tak jsem si řekl, dost té komedie a roušku jsem zahodil. Děkuji těm, co mi šli příkladem. Vojtěcha a spol. Beru za podvodníky. Posluchač Zdeněk. Tak posluchač si myslím vzal si naopak pana Vojtěcha za příklad, který nám krásně ukázal, jak jsem říkal, na tom mezinárodním filmovém festivalu, že nedodržuje ty své vlastní opatření. A já potkávám také mnohé lidi bez roušek v obchodech. Přiznám se, že také v obchodě nemám roušku. A naopak si zase, kdybych byla, ač by to vládní nařízení třeba nenařizovalo, nacházela jsem se v nějakém třeba prostoru, kde bych se cítila nějakým způsobem ohrožena, tak bych si ji vzala bez ohledu, jestli by mi to vládní nařízení nařizovalo, ale myslím si, že to je na právě zodpovědnosti těch občanů, jestli oni se v tu chvíli cítí ohroženi nebo ne, protože ta epidemiologická situace současná si myslím, že nevyžaduje žádné opatření. My nemáme takový počet nemocných ve vážném stavu v nemocnicích, abychom se tady přes léto museli dusit v rouškách určitě, takže myslím si, že i už sami občané si uvědomili, že ty opatření jsou kolikrát tak nesmyslná, že to je ten důvod, proč je čím dál víc lidí nedodržuje. To za prvé, za druhý jsou zase druhý extrém.
A to je ten, já teda ty roušky taky nenosím. Nosím je tam, kde jsou konflikty, když jdu někam nakoupit, kde vím, že jsou, že už tam byly konflikty, už jsem tam měl konflikt, tak nosím tu roušku nebo ten respirátor pod nosem, protože já bych jinak se neudejchal. Ale co říkáte, paní Maříková, na ty lidi? Já si vždycky říkám, to snad ani není možné. On jede člověk sám v autě, stojí vedle mě na křižovatce a je tam v respirátoru. Jede člověk okolo našeho baráku na kole a jede v respirátoru. Dneska jsem jel něco koupit do vedlejší vesnice a šla tam paní sama po chodníku dlouhém mezi vesnicemi, dlouhém 1,5 kilometru, rouškou na puse. Co to je za lidi, kteří takhle nesmyslně si trápí a ničí zdraví? No za tohle můžeme poděkovat médiím, které ty lidi tak zmasírovali a tak zastrašili, že někteří se opravdu tak bojí, že chodí pořád v rouškách i na čerstvém vzduchu, místo aby se nadechli kyslíku, tak chodí zarouškovaní. Nicméně, pokud se někdo cítí ohrožen, neberme mu to, ať si nosí roušku, ale stejně tak neberme tomu, kdo chce dýchat čerstvý vzduch, že tu roušku nebo ten respirátor nenosí. Dobrý večer. Další dotaz. Paní poslankyně, jak se díváte na paní doktorku Soňu Pekovou a její názor na koronavirus a na COVID-19? Děkuji za odpověď. Posluchačka Marie. Tak já si paní doktorky vážím jako odbornice. Určitě to, když ona na samém počátku tvrdila, že ten COVID bude někde z laboratoře, že utek, tak ač jí za začátku označovali za dezinformátorku, tak nyní postupně se nám ukazuje, že ono to tak asi bude, že skutečně ten virus pochází z laboratoře. Já nejsem samozřejmě odborník a nemám ty informace jako ona, abych mohla říct ano, je to na takovém a takovém základě, je to pravda, ale ty informace, které ona poskytuje, mi působí na mě důvěryhodně. To, když ona říkala, že samozřejmě ten virus bude mutovat a tím bude slábnout, protože bude dělat chyby, to se nám dneska může ukazovat na té mutaci Delta, která samozřejmě sice ona je infekčnější, ale z dat Spojeného království můžeme vidět, že ona má mnohem menší smrtnost a mnohem méně lidí končí právě ve vážném stavu. To, jak se ten virus bude skutečně vyvíjet, uvidíme na podzim. Ne určitě podle toho, kolik budeme mít pozitivních, protože dá se předpokládat, že to virus bude tady s námi pořád a je to respirační virus, takže určitě bude v té společnosti, bude mít nárůst a bude probíhat. Ale uvidíme to na tom počtu těch nakažených, které skončí ve vážném stavu, tak tady budeme moc vidět, co ten virus v té společnosti dělá. Já tady vidím jako velký problém, že se tady testují jenom neočkovaní, ale netestují se ti očkovaní, protože i ty očkovaní se mohou nakazit, tak vakcína vás nechrání proti tomu, abyste se nakazil, a stejně tak ty očkovaní mohou skončit ve vážném stavu v nemocnici. Takže pokud tady chceme dělat skutečně nějakou statistiku, jak úspěšnosti té vakcíny, tak to, kdo je skutečně tady nakaženým, tak by se museli testovat toho, kdo přijde do nemocnice v tom vážném stavu, všechny. A nejenom, jestli byl očkovaný nebo neočkovaný. Jo, na jednu stranu, pokud budeme v nějaké společnosti testovat jenom ti neočkovaný a neotestujeme třeba ty očkovaný, tak v tom případě ten neočkovaný člověk, který přichází do té společnosti, on se může cítit ohrožen, že ho naopak ten očkovaný, který může být nakažen, ohrožuje. Měli bychom v prvé řadě ty lidi léčit a ne tak, jak vy jste se zmiňoval, že byla zanedbána primární péče a léčilo se po telefonu a zavolejte si záchranku, až se vám bude špatně dýchat. To si myslím, že je značné selhání a k tomu už nikdy nesmí dojít. Máme tady další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra, Severní Čechy. Velice zdravím, pane Kapal, vás, samozřejmě hosta vašeho. Mám jenom kratičký dotaz. Chci se zeptat, v očkovacích centrech, které jsou prostě ve městech a různě, pracují opravdu jen, jak školení zdravotníci, nebo zdravotníci teda středoškolský, nebo prostě
buď, já nevím, opravdu zdravotní sestry či zdravotní laboranti, kteří mají tu zkušenost a odbornost na to, aby prostě píchali injekce. Protože já vím, že se někdo tam jako ptal a ti lidé ukazovali jenom průkaz, že můžou pracovat s potravinama. Což mi připadá, jako by to byli nějací, já nevím, brigádníci někde sehnaní, nevím. Byla jsem z toho trošku překvapená, že to může jako jít dělat v podstatě někdo kdokoliv. Kdokoliv z ulice, nevím. Nevím, připadalo mi to divný, protože dřív se na tohle dbalo, že jo. Dřív tohle nemohla dělat ani sanitářka, takže nemocnici. Píchat injekce byla prostě parketa zdravotníků středoškolských, nebo teda pak DIS, že jo, těch, co už... Ano, ano, dokonce, pokud neměla DIS, tak nesměla píchat injekce, ta sestra. No ano, to se pak takhle rozdělovalo, teda po revoluci pak v devadesátkách. Já jsem třeba studentka, ale jsem teda jenom vlastně tou střední školou, protože tehdy to bylo vlastně středoškolské střední škola ukončená maturitou. Pak se to změnilo s tím, že chtěli teda vlastně to nižší vysokoškolské vzdělání. Tak jsem se chtěla zeptat, kde najednou vzali tolik zdravotníků, tedy jestli jsou to vůbec zdravotníci. Tak, ano, jestli jsou to vůbec zdravotníci. Dobře, poslouchejte v rádiu odpověď, děkuju. A ještě jenom malinkou poznámku k tomu nenošení roušek. Já taky nenosím, ale jinak dneska zážitek z autobusu. Oni nejenom pouštili takovou tu obecnou hlášku, že si máme, že si všichni má, jakože to, to, ale cestující, který nemá nasazenou roušku na dýchacím cestách, si ji prosíme, aby si ji nadsadil podle vládních nařízení. Normálně mi pustil na mě tohleto v podstatě, jak už to prostě, jako to bylo, jak když na mě ukáže prstem, že jo, no. Nebylo, tak jsem docela teda koukala, že už mají teda i nový, jako když teda je to vysloveně potřebu na někoho ukázat, tak je to takhle nahraný. Ale oni to bylo... tohleto přesně pouštějí, paní Věro, i v některých supermarketech lidem. To obecný, já teď právě nemluvím o tom, co, že prostě podle vládních nařízení tak a tak. Ta věta zněla úplně jinak. Ta věta začínala tím, že cestující, který nemá nasazenou... Jo, že to směřovala přímo na vás, ano. To bylo opravdu v jednotném čísle, takže jak to bylo cílený. To byla, zvláštní, to jsem slyšela poprvé. Já jenom říkám, jako, že to jako asi mají těch nahrávek víc, že jo, na to se prostě peníze najdou, že jo. Paní Jero, já bych vám zastavil, aby mohla paní poslankyně odpovědět. Tak jo, děkuji. Moc krát. Poslouchejte rádio odpověď, nashledanou. Tak já děkuji za ten dotaz. Určitě by v tom očkovací centru měl být lékař, protože kdyby se pacientovi něco stalo, samozřejmě bylo mu špatně, nedej Bůh, měl nějakou alergickou reakci, tak aby ho mohl třeba zresuscitovat nebo mu mohl pomoct. Aplikovat tu vakcínu by měl být lékař, aby měl lékař, po případě teda by to měl být určitě zdravotník, jo? Neměl by to být nějaký laik. Co se týká pak dalších pracovníků, kteří tam vyplňují nějakou administrativu se zadáním osobních údajů a dalších, tak tam samozřejmě nemusí být požadováno asi úplně zdravotnické vzdělání. Nicméně pak ta konzultace o tom mezi pacientem by měla proběhnout a lékařem, co se týká jeho zdravotního stavu, jestli je způsobilý k tomu, aby mohl být očkován. Já teda úplně nejsem zastáncem toho, aby očkovací centra byly v supermarketu, protože zdraví si myslím, že není obchod. Mnozí, samozřejmě každý pacient nebo každý člověk je zodpovědný za své zdraví, ale moc dobře víme, že třeba určité skupiny lidí ani pořádně neví, jaké berou léky a rozlišují je třeba podle barev, takže si myslím, že asi těžko budou i tomu lékaři někde v obchodním centru, v očkovacím centru říkat všechny své onemocnění, které skutečně mají. Myslím, že to doporučení, jestli ten člověk je schopný toho očkování, jestli je pro něj vhodné to očkování, by mělo vycházet z konzultace s jeho obvodním lékařem. To, jestli už pak ten obvodní lékař očkuje nebo ne, to už je dvojí, jestli ho vyšle do očkovacího centra, nebo jestli ho očkuje on, pokud to ten dotyčný chce. Ale přijde mi úplně vhodné, aby ty konzultace probíhaly někde v supermarketu. Já se vás zeptám, to mě bylo nejasné už ze začátku.
Když dostane, když jde člověk se očkovat k nějakému lékaři, dostane certifikát, že je očkovaný. Oni to vyžadujou, že jo. Ale když chodili do těch supermarketů nebo do těch tělocvičen, to dostávali ty certifikáty taky nebo ne? Určitě dostali certifikát, i když chodili do těch tělocvičen. Já si myslím, že ono by bylo mnohem snazší, kdyby k tomuto byl využit mezinárodní očkovací průkaz, kde jsou zaznamenávána všechna takováto očkování, která mají mezinárodní platnost a jsou třeba využívány právě k cestování. Ale aby na to na nějaké konkrétní očkování, konkrétní onemocnění byl zaváděn nějaký certifikát, tak úplně vhodné mi to nepřijde, mně to přijde úplně jako nadbytečné. Jo. A samozřejmě myslím si, pak po nějaké době, když ti lidé dostali ten certifikát, tak zjistili, že on má nějakou omezenou platnost a aby byl prodloužen, budou muset být znovu očkováni, tak myslím si, že tohle zrovna třeba odradí mnoho lidí, ať se nechalo očkovat od nějaké třetí a třeba po případě další dávky. Poslední dotaz, protože se nám blíží 9. hodina. Dobrý večer. Paní poslankyně, nezná se vám, že nás tady segregují a dělí lidi na lidi očkované, to je lepší lidi, a lidi neočkované, to je podřadné lidi, ptá se posluchač Pavel. Tak ano, koronavirus se naprosto spolitizovala, vláda ho využila k rozdělování lidí na dvě kategorie, na očkované a neočkované. Myslím si, že to nejhorší je, že do toho zatahuje také děti právě tím testováním, kdy je rozděluje. A samozřejmě je důležité, jak se k tomu postaví lidé, protože politici jsou také v tomto samozřejmě rozděleni. Zatím to vypadá, že ta větší část je ta, která bude tlačit na to, aby společnost byla očkovaná, ať to bude různými benefity. Já jsem zrovna koukala teďka na včerejší rozhovor na Primě, kde vystupoval pan Šlachta, ten je taky pro očkování a mělo by se lidem vysvětlovat, proč se mají teda očkovat. Takže tady vidíme, že i přísaha bude hnutí, které bude tlačit lidi k očkování, a to je to, co jsem říkala, že lidé by měli sledovat, co ty jednotliví politici prosazují, než je budou volit, a měli by číst bedlivě ten politický program. Takže bude to záležet samozřejmě, jaké bude složení poslanecké sněmovny po volbách, ale bude to také záležet, jak se k tomu občané postaví. Vidíme, že lidé se staví na odpor v různých státech Evropské unie, to třeba ve Francii, v Itálii už se dokonce zavádí povinné očkování pro zdravotníky, takže bude to i samozřejmě o lidech, co všechno si nechají líbit. Já bych jenom dodal na závěr, že pan Šlachta je nejenom pro očkování, ale on je i pro setrvání České republiky v Evropské unii, on je pro setrvání v NATO, on je proto, abychom přijali euro, a je proti referendu. Takže tak ono většina, já vám ještě do toho skočím, než se rozloučíme, ono většina těch subjektů, i Trikolora, si pamatuju, když ještě v ní byl Václav Klaus mladší, byla pro setrvání v Evropské unii, a najednou samozřejmě, když mnoho těch politických stran zjistí vždycky, že to téma rezonuje ve společnosti, tak naprosto otočí. Ono je to třeba i s tou migrací, že? Tak také Andrej Babiš vycítil, že to je téma, které rezonuje, takže tématem je žádný uprchlík do České republiky. Ale proto říkám, že musí sledovat občané, co ty politici doposud prosazovali, a musí číst ten politický program jejich, aby se skutečně dobře rozhodli, koho budou volit. Tak a já se domnívám, že v Karlovarském kraji vás budou volit a že vás uvidíme zase v poslanecké sněmovně. Děkuji vám za váš čas, paní poslankyně, a přeji vám, ať se vám kampaň podaří a ať té SPD a vy osobně hodně uspějete. Děkuji za pozvání, zase někdy naslyšenou, a krásný večer vám i posluchačům. Taky krásný večer a dobrou noc. Dobrou noc. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s lídrem, nebo lídrní, ježiš, to je strašné slovo, Karlovarského kraje, paní poslankyni Karlou Maříkovou za hnutí SPD. Ode mne to je všechno a já se s vámi taky loučím, předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a mám pro vás jednu novinku. Zítra
v pátek, většinou nevysílám, ale zase jsme se domluvili se Zdenkem Chytrou ze studia Berlín, že si uděláme společný pořad a bude ten pořad právě o té novele toho zákona, jak jsme se tady dneska bavili s paní poslankyní. Takže zítra v pátek od 19 hodin a jestli se nepletu, tak od 17 hodin si bude Soňa Zikundová povídat s Monikou Pironi. To znamená, pátek máte nabitý informacemi. Ode mne je to všechno, přeji dobrou noc.